dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji určitě. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Asi se nedá minout to basketbalové opojení, který prožíváme. I my, co jsme se předtím na basketbal tak moc nedívali, tak teď mám pocit, že basketbal je sport, který mě od dětství zajímá. Je to velký úspěch, fenomenální úspěch, je to krásný. Já jsem vždycky viděl jenom kousky a poprvé, když jsem si na to udělal trochu času, bylo včera, hned jsme prohrávali. A to je vůbec můj příběh. Já kdykoliv se dívám na naše sportovce, ať už jsou v jakýmkoliv turnaji, tak se jim výrazně nedaří, tak já když to vypnu, tak se to zlepší. Včera jsem to stihnul, že prohrál jenom o pár bodů, kdybych se díval, Bůh ví, jak by to dopadlo. Ale co mě zaujalo ještě víc, že najednou se začaly objevovat články, co všechno nám prej ty hráči ukázali. Že máme pochopit, že v životě máme být cílevědomí, snažit se, mít vůli, jako pan Satoranský říci, ne, vyhráme ještě dál. Já si říkám, proč nám to píšete? My to dávno víme. Já teda osobně se můžu snažit, jak budu chtít v basketbale, to nebude mít žádný vliv. A je mnoho oborů, kde se můžu snažit mít vůli, chtít a nepůjde to. Musíte mít ten talent a musíte mít taky to štěstí. A proč nám to píšou, si říkám, proč nás pořád poučujou? Napište nám, co se stalo, kdy se to stalo, jak se to stalo, možná proč, k tomu komentář nazad. Nějak se zažilo, že nám v novinách pořád všechno vysvětlujou, jak máme žít, co je správný. Místo toho, aby napsali, jak to je, tak nám píšou, jak si myslej, že to je. A čeho si nevšimli? Celý to nádherný mistrovství je v Číně. Je v Číně. Je v Číně. V 8 městech. Jágr tam byl chudák na otočku sám, jaký dostal VIX. Předtím jsme četli, jezdí ze závaží, má hvězda, vzor, podívejte se na něj. V New Yorku, když řeknete taxikáři Jágr, tak hned ví, musíte říct Jágr teda. Ale kde jsou ty titulky? Proč mohli jsme hrát přátelský turnaj u Sázavy? Nikdo ani slovo. Je to nějaký pokrytecký, ty vaše noviny.